Prvním Hradečánkem narozeným v roce 2016 se stal Antonín Malinský, který přišel na svět v hradecké porodnici první lednový den, a to 3 minuty před 2:30 ráno. Narodil se v dobré kondici s mírou 49 cm a váhou 3160 gramů. Rodiče mu vybrali nádherné české jméno Antonín. Krásné české jméno, proč jste vybrali právě jméno Antonín? Protože už máme jednoho chlapečka, který se jmenuje Honzik. Takže taky typický český jméno, takže jsme chtěli další typický český jméno, takže se nám líbilo Toníček, tak právě proto Antonín. Úplně skvěle je, pak je hodně učkej, krásně hamá, prospívá, tak jsme rádi, že už půjdeme teďka domů za tačkou a za bráškou, a takže úplně jsme nadšený všichni z něj. Porod proběhl bez komplikací. Paní Malinská rodila podruhé, porod probíhal zcela fyziologicky, to znamená bez nějakých vedlejších příhod. To máme nejradši takový porod, protože to je v podstatě pro porodníka největší štěstí, když může porodit zdravé dítě, které nepotřebuje žádnou péči, jako kde se to všechno odvíjí tak, jak má, jak se o to stará matka příroda. Malého Toníka přišel do porodnice navštívit primátor města Zdeněk Fink, který předal jeho mamince květiny a také peněžitý dar 5 000 korun. Malému Toníkovi popřál do života jen to dobré a pozval celou rodinu Malinských na jarní vítání občánků do divadla Drak, kde první občánek tradičně obdrží navíc zlatou pamětní minci města.